Vážení televizní diváci, dnes vás zveme do netradičního prostředí zoologické zahrady Lešná, kde se představí velký dechový orchestr města Zlín. Orchestr vznikl ve 30. letech minulého století z iniciativy Tomáše Bati a v současné době patří mezi největší soubory v České republice. Dirigenta po stránce lidské a odborné. Pan dirigent je úplně skvělý vždy a vždy. Vždy a vždy. Proč jste se tak podívala? Máme ho rádi. Je to takový ten tvrdý typ dirigenta, anebo je laskavý? No jak kdy, no bez určité tvrdosti někdy to prostě nejde. Dostat z lidí, aby se soustředili a aby ten výkon byl co nejlepší. Poprvé dirigoval? Tady ve Zlíně? Tady ve Zlíně. No tak já jsem přišel vlastně v květnu, jsem se nastěhoval 25. května 77. roce a 3. června jsem odjížděl s muzikou do Francie, do Epiné, to je předměstí Paříže, pak jsme se vrátili, no a už to začalo, pak začaly koncerty a jiné věci.